Podzim a pouštění draků patří neodmyslitelně k sobě. V Bohuslavicích se rozhodli tento krásný zvyk podpořit každoročním pořádáním drakiády. Tak letos jsme měli druhý ročník drakiády, farní drakiády. Loni jsme ji pořádali až na třikrát, tak jsme rádi, že to vyšlo poprvé. Sluníčko nám krásně svítí, vítr ráno si žádný nebyl, ale umoudřil se a zafoukal. Jak vidíte, hodně lidí přišlo, tak jsme spokojeni. Akce nebyla nijak věkově omezena, a tak své štěstí v soutěži zkoušeli jak děti, tak dospělí. Vyhodnotili jsme, že to byla rodina. Soutěžilo se v několika kategoriích, a to například o nejkrásnějšího draka, draka s nejvyšším doletem nebo největší trosku. Pro vítěze byly pak připraveny sladké odměny. Nejdůležitější ovšem bylo, že si všichni účastníci letošní drakiády užili krásného slunečného odpoledne a pouštění draků přál letos i vítr. Letělo to asi 30 nebo 40 metrů. No, moc vysoko, už byl fakt vysoko. Mamka byla šikovnější než já. Příště si přinesu toho stejného draka. Lítalo mi to trochu. Perfektně, lítá skvěle, dětem nic a mě vše, podívejte se na to. Pro děti, ale i dospělé je pouštění draků jeden ze zvyků, který si užívají i v dnešní přetechnizované době. A tak se určitě všichni těší na příští ročník drakiády. Z Bohuslavic Eva Ilková.